Dobrý den, vážení diváci. Problematika drog v Olomouckém kraji. O tom bude první reportáž našeho magazínu. Pak vás seznámíme s vítězem soutěže o strom roku. Nejčastěji užívanou drogou v Olomouckém kraji je pervitin. Vyplývá to ze zprávy občanského sdružení Podané ruce, které nabízí uživatelům drog a jejich blízkým největší soubor služeb v regionu, a to na Olomoucku a Prostějovsku. Tou problémovou drogou je teda pořád dominantní pervitin. Heroin se vyskytuje v minimální míře. Samozřejmě spousta našich klientů užívá kombinovaně drogy. Užívají pervitin společně s léky nebo společně s alkoholem. Na velkém ústupu jsou taneční drogy typu extáze. Teďka ji velmi vytlačili syntetické drogy, které jsou strašně snadno dostupné, ať už tady aféra s kamennými obchody, anebo s dostupností na internetu. Organizace jako Podané ruce, P-centrum Olomouc, Kappa Help Přerov, Pontis Šumperk či Darmoděj Jeseník poskytují služby v oblasti prevence, výměnu injekčního materiálu i programy na léčbu závislostí. Loni to bylo zhruba pro 2000 klientů. Obor za 20 let neuvěřitelně vzrostl. Obor je na vysoké úrovni. Umíme identifikovat potřeby klientů, umíme dobře nastavit služby, ale najednou je nemáme z čeho platit. To je velký problém. Každým rokem Olomoucký kraj vyčleňuje zhruba 2,5 milionu korun. V letošním roce bylo těchto 2,5 milionu korun rozděleno mezi 13 subjektů, které poskytují služby právě této protidrogové prevence, a to ve všech okresech od Jeseníku až po Přerov. Největším donátorem je stát. Finančních příspěvků ale stále ubývá. Podané ruce už museli omezit spolupráci s prostějovskými lékárnami, kde si klienti vyzvedávali bezpečný injekční materiál. V současné době omezujeme program práce s klienty v konfliktu se zákonem, který je významnou službou pro lidi, kteří se dostali ať už do výkonu trestu, nebo naopak z výkonu trestu vycházejí. Pokud by propad financování pokračoval, hrozí, že tento projekt, který pomáhá zhruba 200 klientům, by musel být úplně zastaven. Celostátní soutěž o strom roku zná své finalisty. Olomoucký kraj reprezentuje rovnou celá Álej ve Skaličce na Hranicku. Rozvíjet vztah lidí ke stromům i k místu, kde žijí. To je hlavním cílem ankety Strom roku 2011. Álej ve Skaličce do soutěže přihlásili děti a jejich ředitelka z místní školy. Dubová álej má asi 350 let. Tady tahle dubová álej patří dneska Ústavu sociální péče. Celou dubovou álej zasadila hraběnka Ullersdorská. Je to rod, který tady byl na zámeckém panství nedelší dobu. Stromořadí v bývalém zámeckém parku dokonale naplňuje jedno z kritérií soutěže, aby stromy stmelovali lidi ve svém okolí. Pravidelně se totiž stává školní třídou pod širým nebem. Využíváme jak výtvarné výchově, k pracovnímu vyučování, k prvouce. Děti se vlastně učí historii formou hry. Vykládáme si, co dneska nám tento strom dává. Zase si připodobníme okolí, tady region, které továrny, kolik kyslíku potřebuje člověk k životu. Vlastně veškerou výuku, co se týče stromu, lásce k přírodě můžeme vyučovat zde, jak já říkám, v přímém přenosu. Takže je to vlastně pedagogika prožitková. Naše obec je soutěživá, můžu říct i takto, že my jako obec jsme získali titul Vesnice roku Olomouckého kraje a postupujeme do celostátního kola. V tomto případě rozhodne o vítězi odborná porota. V soutěži stromů ale určí vítěze hlasování veřejnosti, a to právě začalo. Formou DMS nebo podpisových archů, které si najdou na webu Stromu roku, můžou vlastně posílat DMSky k této soutěži, tak aby nás podpořili a aby tato dubová álej, která je za Olomoucký kraj zastoupená jako jediná, mohla vyhrát celorepublikovou soutěž. Nejbližší akcí ve Skaličce, kde budou podpisové archy k dispozici, je závod dračích lodí na místní přehradě 27. srpna. Veřejná anketa o strom roku 2011 potrvá až do 10. října. A to je všechno. Za týden na viděnou.